Dobrý den, vítám vás u sledování DVDčka, ve kterém se s vámi podělím o zkušenosti s psychotronikou, nadpřirozenými věcmi. Tady na tom poli jsem prožil první zkušenost s nadpřirozeným, kdy jsem zjistil, že mi fungují nejenom proutky, ale i mám jasnovidecké schopnosti. Jak říkám, je jenom na tom psychotronikovi, jak ty své schopnosti použije, na jeho morálce, na jeho svědomí, jestli s tím bude pomáhat, anebo aby dosáhl svých cílů, tak toho může i zneužít. Neumím odpovědět na všechny otázky, ale některé věci, když jsem přemýšlel, jak jsem vlastně praktikoval psychotroniku, tak mi došly některé důležité věci. A protože jsem zjistil, že to zajímá spoustu lidí, měl jsem i desítky přednášek, kde lidé mě zvali a chtěli slyšet mou zkušenost. To je vlastně ta první část. A teď je druhá část, kde bych vás rád seznámil s fakty a důkazy a pak z toho vyvodil závěry, jak vlastně všechny ty věci v psychotronice, léčitelství, jasnovidectví, proutky, kyvadlo, jak to vlastně funguje.